Tak jak učitelé si prošli hybridní výukou, onlineovou výukou, novými věcmi, tak úplně stejné výzvy byly postaveny před ředitele. A to nejen v té organizaci, ale hlavně v tom, jak budou řídit, manažovat a motivovat, podněcovat ten svůj tým. A tady ty kritické doby vždycky perfektně prověří ty systémy, prověří ty lídry. V té krizi se ti lidé poznají. A já zde vidím určitou paralelu mezi takovými těmi mimořádnými situacemi, které zažili jenom některé školy, jenomže tentokrát to padlo úplně na všechny bez výjimky. A já jsem v roce 2002 zažil povodně ve Znojmě, kdy opravdu to bylo hodně těžké, hodně emoční. Škola byla evakuační centrum, takže jsme si prošli právě takovými krizovými věcmi a oni měli shodné znaky. Rychlé, nenadálé změny, prostě z ničeho nic, něco je jinak, do hození do vody a nikdo nás na to nechystal. Zhora jde současně minimálně nějaká klíčová podpora. Zkrátka spoléhat, že nám dá někdo nějaké karty, instrukce, přesné informace, to je naivní, to prostě to nejde, v tu chvíli to jde všechno. Ty změny jsou strašně rychlé a nenadálé. Vznikají tedy komunikační zmatky, to znamená pravá ruka neví, co dělá levá, jak ty lidi začnou se rozhodovat spíše pod tlakem emocí než té logiky, tak to samozřejmě komplikuje se. A hlavně ty stávající systémy, pokud mají, a to na úrovni lidí i na úrovni procesu, jakmile mají nějaké dětské nemoci, mají tam nějaké chyby, mají tam nějaké nedostatky, tak se plně projeví. Takže to, co do té doby jakž takž drželo, a ono bylo vědět, že to není ideální, ale nějak to jede tak dobrý, tak teď to absolutně selže. No a selhává tam hlavně lidský faktor. A proto na ty ředitele to klade opravdu nároky v nové podobě. A já, abych to nastínil, co tím myslím. Máme tady takovou tu obligátní otázku. Je ta sklenice, taková ta, z které pijeme, napůl plná nebo napůl prázdná? A teďka někdo říká napůl plná, někdo napůl prázdná, jestli je optimista, pesimista, realista a tak dále. Jenomže to jsou všechno jakoby vlastní paradigmata. To je to, že se rozhodnu na základě emocí, na základě pocitu. A těm školám se osvědčila taková ta chladnokrevná profesionalita a současně i taková ta, ten zdravý selský rozum, kdy řekli, hele, napůl plná, napůl prázdná, to jsou subjektivní pocity. Ne, ta sklenice není ani napůl plná, ani napůl prázdná, prostě hele, něco tam chybí. A teď je otázka, musím ji doplnit nebo nemusím? Pokud jo, kdo to udělá? Má kým? Má čím? A začali se pohybovat tady v těch procesech. Já to uvedu příklad, abych byl konkrétně na ty školy. Česká školní inspekce, ministerstvo školství poslalo nějaký přípis, doporučení na formativní hodnocení. Jo, jsem ředitel školy, dostávám tuhle informaci, ale já musím v tu chvíli se pragmaticky rozhodnout. Takže mám proškolené lidi na to, ano nebo ne? No nemám, jenom malou skupinku a ještě jenom na nějaké základní věci. Umíjou to tedy všichni? Ne. Bude to fungovat? No to nikdo neví. Nebudu se tedy pouštět, čili někdy méně je více, takže třeba odstoupím, nenaplním to formativní hodnocení, ale udělám klasické. Můžu jenom vám do toho krátce vstoupit. Vy jste říkal minimální podpora zhora. Teď nechci hodnotit, jak ministerstvo zvládlo nebo nezvládlo komunikaci, ale tady jde o to, že rozhodování, rychlé rozhodnutí je v zásadě pro spoustu ředitelů i jako nový způsob odvahy. Protože třeba nikdy do takové situace se nikdy nedostal. To je pragmatický rozum, pragmatismus, selský rozum, ale chce to odvahu. Já si vzpomenu na ty paní ředitelky, které tady o tom mluvili, že prostě sbírali chvíli odvahu. Tak já myslím, že je to normální na druhou stranu, ale nikdo jiný to za ně neudělá. Jako oni jsou tam vlastně od toho. Přesně tak, to není o kritice zhora, zřizovatelů, ministerstva, to s tím nesouvisí. Ne, ne, zkrátka ty rozhodnutí se dělají dole v tu chvíli a ten ředitel za ně nese odpovědnost. To je o odvaze a o odpovědnosti. A já vím, že pro některé to bylo těžké, chápu takovej ten, takový tomu říkám princip srny na silnici, jo, že jo, na chvilku se zaseknou a stuhnou a neví chvíli, co mají dělat, ale naskočí a začnou se rozhodovat. A v tu chvíli pomáhají takové jakoby zjednodušené algoritmy. A já, když jsem ukazoval tu sklenici, právě jsou nějaké principy, které tam naplňují. První, nepoškodím žáka.
to je alfa a omega, na které to stojí. Nikdy nesmím tomu žákovi ublížit. To znamená, takové to experimentování s dětmi bez nějakých ověřených věcí, to je příliš velké riziko. Vždycky budu pracovat s tím nejlepším, co mám v danou chvíli v situaci. Snažím se vyjít z toho, co mám v tu danou chvíli, a snažím se s tím udělat co nejlepší výsledek. A k tomu potřebuji dostatek informací a ty musím dávat, už jsem dneska říkal, do týmu dovnitř i do toho týmu ven. A tohle, když se těm školám povedlo, tak se pohnuli dopředu. Jinými slovy, měli nějaký trojúhelník, na kterém to stálo. Měli ty věci v systému, pracovali s lidmi, s lidským faktorem a nastavili si nějaké jednoduché, ale funkční strategie. Je to zase to, co tady už bylo řečeno, v jednoduchosti je krása, ověřené věci. Jasně, můžeme to vylepšovat, můžeme to někam posouvat, můžeme to nějak cizelovat, ale vždycky vycházím z té jistoty toho, co mám. Takže když já zase to vezmu na to formativní hodnocení, hele, teď v krizi ne, teď to není to pravý, tohle by bylo příliš velký riziko s dětma i s kolegy. Pojďme se ale z toho poučit, od září si to dáme jako prioritu, proškolím si lidi, natrénujeme to, dáme si to do systému, zapracujeme si to do toho a v tu chvíli už jsem připravený a pak už je mi jedno, jestli se objeví krize znovu nebo ne. Já jsem připraven a už dělám jenom drobné korekční kroky. Tohle je ten přístup, který se právě vyplatil a ta bezemoční jednoduchost není jednoduchá, je to určitá forma profesionality, zkušenosti, se tady osvědčila. Jinými slovy, ty ředitelé si nastavili určité priority. Co tedy fungovalo? Nastavili si nějaké funkční scénáře. Když stane se A, uděláme B, když se stane to, uděláme to. A snažili se promyslet co nejvíc alternativ, které mohou nastat, aby až to nastane, tak to začali realizovat. Nezačali improvizovat až danou chvíli. Jasně, situace se mění, ty vnější podmínky byly nevypočitatelné, nicméně ty základní věci se v těch školách daly předvídat. Dobře si nastavili komunikační systémy, to už dneska tady zaznělo opakovaně, a hlavně dali si funkční systémy v podstatě na to vedení řízení. Zkrátka jednoduché algoritmy, jednoduché postupy. Já říkám, každá věc má svého pána, takže jak tady bylo vidět videa, bylo krásně vidět, jak ty konkrétní učitelé se zhostili iniciativy, pomáhali si navzájem. Zkrátka začalo se to dostávat do té realizace. A hlavně ty školy nastavily jakoby zjednodušené, velmi jednoduché, ale efektivní strategie, jinými slovy, oni nekompromisně, bez emocí, bez sentimentu, odřízli všechno, co nefunguje, ale posílili to, co funguje. To je to mistrovství toho leadershipu, to je mistrovství toho managementu a tohle byla hodně velká zkouška pro řadu ředitelů, nicméně myslím si, že to zhodnotili a zvládli poměrně dobře. Já si jenom příklad na to, co nefunguje, nebo najít odvahu, nebo systémově ořešit, to je rozvrh. To jsme tady zase viděli několikrát opakovaný. Prostě edukovat, omezit, museli jsme omezit rozvrh, najednou to šlo a jedem. Přesně tak. Tam právě zase musím vypnout ty emoce. Já jsem říkal, bez sentimentu, bez nějakých osobních zájmů, bez nějakých žárlivostí. Prostě tohle tam nemá co dělat, že tohle to všechno to jenom ničí a rozmělňuje. Ta biologie, se drolit, jo? Ta biologie je ta srdeční záležitost, to musím jim vysvětlit. Tak musím se oprostit. A proto potřebujete si vytvořit, a to ty ředitelé měli, buď ho měli funkční, anebo si ho tam dotvořili, takovej, a tomu říkám elitní tým, nebo prostě rozšířené vedení. Zkrátka to, co ve školách nám pořád ještě trochu chybí, ten střední management. Aby ten ředitel nenesl tu odpovědnost sám, podělil se s těmi nejschopnějšími a nejzodpovědnějšími v týmu. A vytvořili si opravdu funkční skupiny, které rozhodovaly, dělali strategická rozhodnutí a aplikace do praxe. A tam byly nějaké shodné znaky. Ten elitní tým nebo členové toho týmu musí být velmi zodpovědní, ale i důvěryhodní lidé. Jo, zkrátka lidé, kteří na to mají kompetence, schopnosti, ale mají na to i nějaké morální kredity. Musí umět pracovat v týmu, kooperovat, spolupracovat, určitá míra tolerance i určitá míra to je komunikační vybavenosti. Samozřejmě jejich užitek, odbornost, jejich schopnosti.
mají nějaké koncepční a systémové myšlení, to strategické myšlení, čili dávají ty věci do systému. Zaměřují se na detail. Já tvrdím, že v detailu je ukrytý ďábel. To znamená, oni vylepšovali drobnosti, protože právě ty nedotažené věci se pak vracely zpátky jak bumera. A je tam i psychická odolnost. Ti lidé prostě pracovali pod větším tlakem, pod větší zátěží. Jak jste přesně řekl, měli větší odpovědnost a museli mít odvahu dělat i riskantní kroky, kde nebylo kde opisovat. Já myslím, že to je jenom krásný příklad toho, jak lze se o tu zodpovědnost a odvahu podělit. To je první věc, jako, protože mám parťáky, který jste tady charakterizoval, kterým je při tom těžkým rozhodování ve škole můžou pomoct. A druhá věc je mnohdy víc hlav víc ví. Zkrátka, to znamená, nemusím to všechno vymýšlet já, ty nejlepší nebo ty, kteří chci kopírovat, chci využít jejich zkušenosti, která se dá přenést na ostatní, tak je můžu využít a vymyslíme společně lepší postup nebo systém. Tady se právě ukázalo, děkuju, tady se právě ukázalo to, že ty školy, které byly schopny tohle vytvořit, tak oni se dostali, získali obrovskou konkurenční výhodu. Takže za prvé ten ředitel se podělil, byly to komplementárně vyvážené týmy, takže i ta škola takhle fungovala, protože ten ředitel sice těm učitelům nastavil koleje, sjednotil je třeba na nějaké technologické platformě, na nějakém softwaru a podobně, ale vždycky jim dal, a to bylo vidět i na tom videu, určitou autonomii, aby si to trošku dělali po svém. A tam vznikaly inovace a ty oni zase recyklovali zpátky. Takže školy, které si takhle ověřily a pod tlakem, pod zátěží prověřily tyhle týmy, tak získávají obrovskou výhodu potom i do té doby, která nastane třeba v tom září. Oni mají velice funkční týmy a budou to znovu využívat. A naopak, oni na tom budou těžit ještě další dobu. A tohle teď je vidět, že i z té krize se dá něco vydělat. Rozumím. V podstatě, co by se těm školám vyplatilo? Zvýšená spolupráce, jasně nastavené priority. To teď, to počká. Tohle je důležité, tohle můžeme odsunout. To, co jsme říkali, tohle můžeme zredukovat. Jo? Opravdu se na to dívat hodně s nadhledem. To znamená, doporučoval byste tohle něco směrem k září? Ano. To znamená něco udělat bilanční nějakou schůzku, jako pojat, co jsme se naučili a tohle všechno směrem od září toho mezi. Naopak, celá řada, už jsem to dneska říkal, celá řada učitelů říká, hele, pojďme to posunout dál, my to využijeme dál ještě v dalších oblastech. Oni už si třeba tu hybridní výuku zakomponovali do klasifikačního řádu, do školního řádu. Zkrátka už si to zapracovali, takže i legislativně, aby to měli podbity. A ty školy opravdu si sednou a dělají takovou supervizi. A opravdu si říká, hele, tohle se vyplácelo, tohle budeme dělat, tohle ne, tohle fakt už nikdy víckrát, jo. A to je ta profesionalita, která se do těch škol dostala, akorát, že to nedělá ten ředitel maximálně se zástupcem, ale dělá to nějaké rozšířené vedení, které se prostě už poznalo. Rozumím. Jo? Tam do těch věcí patří například drobnosti ta infografika. Zkrátka ty školy, které byly schopny komunikovat jednoduše, názorně, jeden obrázek, jedna myšlenková mapa. Jo, to všechno mělo daleko větší vypovídací hodnotu a daleko lépe to zvládali ty klienti, ať už na úrovni žáků, studentů nebo těch rodičů. Zaměření na ty detaily, jo, priorita ty komunikace dovnitř i ven, také jsme říkali. Ale je tam i ten rozbor rizik. To je zase to, co říkáte, jak to můžou využít v září. Oni eliminovali rizika, mají je zpracovaný, to chvíli, když se ta situace bude opakovat, nebo jim podobná, tak oni už mají funkční strategie. Rozumím. Jo. A tohleto ty školy, myslím si, profesionálně posunulo také daleko, nejen ta technologická, onlineová výuka a podobně, ale i tady ty funkční systémy té aplikace na úrovni toho lídrování toho týmu. Takže to vidím i další oblast, která je trošku neprobádaná. Na druhou stranu vidím v tom velkou výzvu pro ředitele škol. Jasně. Tak. Takže to je zhruba všechno, nějaké zhrnutí. Dobrá komunikace, dobře vytvořený vedoucí tým, nastavené krizové scénáře, ověřené v praxi a poměrně pragmatická, zjednodušená forma nějakých strategií, které jsou aplikovány do té reálné praxe.
Tečka. No, děkuji moc za krásné shrnutí. Mě napadá ještě jedna oblast, protože teď v poslední době na profesních sociálních sítích se diskutuje o hledání a přijímání a vlastně získávání nových učitelů jako na školách, protože ty opouštějí některé školy z různých důvodů. Teď budou hledat, do kterých škol. Já myslím, že to úzce souvisí i leadership s tím, jak přilákat nové školy. Je to znát ty staré v uvozovkách staré inzeráty, přátelský kolektiv a tak dále, ty věci, které jsou tam spojené s těmi fondy a podobně, že možná už budou i uchazeči a učitele hledat nový parametry školy, podle kterých se rozhodnou. Tady tipuji, ale odvážil bych si tipnout opravdu, že dojde k určité fluktuaci mezi školama, že učitelé, kteří třeba stali se případy, kdy učitel chtěl online učit, chtěl inovovat věci, ale ty kolegové mu tak okopávali kotníky, že ho přešla chuť. A je logické, že se potom bude pohlížet po škole, kde budou ty jeho schopnosti lépe využity. Určitě to změní pohled na takové ty hodně konzervativní typy, kteří budou teďka pod určitým tlakem nejen svých kolegů nebo vedení, ale podle mě i rodičů. Jasně, rozumím. Máme dotaz od pana Ležala, pokud dobře vidím na tu dálku. Pokud máme nějaký dobrý příklad na střední školu, my jsme uváděli z České Kamenice, tam je základní škola a gymnázium, to znamená, tam bych určitě hledal první inspiraci, pokud máme, když tak můžeme doporučit nějaké, teď mě momentálně nenapadá, určitě se s vámi, pane Ležale, spojíme a minimálně v regionu doporučíme konkrétní střední školu s hybridní výukou. Je to vůbec na střední školu teda? Určitě. Taková kacířská oblast. Jako naopak. Pan Ležaty nehledá jehlu v kupce sena. Jako. Pana ředitele i řadu ředitelů tady, co tady zazněli, osobně znám z nějakých seminářů a podobně, ale musím říct jedno. Střední školy se k tomu postavili také velmi zodpovědně. A zase byly rozdíly. Bylo překvapující, jak školy, kde se někde čekala inovace a docela progrese, jako by to zakonzervovali do takové opatrného našlapování. Na druhou stranu byly školy, které to zvládly úplně skvěle a byly mezi nimi i střední školy. Co jsem zaznamenal trend, tak střední školy využili ty doby, kdy ty učitelé nebyli fyzicky, ty ředitelé, jo, říkají, nebyli fyzicky ty učitelé ve zborovnách. A celá řada škol si uvědomila i potřebu inovovat obory, inovovat strategie těch škol směrem ke studentům, k trhu práce. Takže ty školy opravdu se začaly přemýšlet takovým tím manažersko-strategickým myšlením. A tady já vidím opravdu velice pozitivní dopady v tom, že ty školy začaly a ty ředitelé opravdu přemýšlet opravdu na tou budoucností. A tady vidím, tady mám z toho velice dobrý pocit. Mm.